Byla by škoda, kdybyste umřeli, aniž byste slyšeli příběh prastrýny Petra Hitlera, Adolfova bratra. Ahoj, tady seš. Nechceš jít na to nové porno do Njadrogartenu? Peter, nevidíš, že mám práci? Jo, a co děláš? Věci? Ano. Ty fašistický? Ano, Peter, fašistické. Můžu ti pomoct? Ne, Peter, jen mě nech pracovat, tak ano? Tak jo, tak jo, bezvá, fajn. Hele, Ado, Ado, sleduj. Ado, já jsem Japončík. Ado, Ado, sleduj, vidíš? Jsem Japončík. Ťa, jsem Japonec. Buá, pa, pa, pia, po, pia. Oh, ho, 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 bezva. Takhle to zní, když se střílí. Nechal bys toho? Dáš mi 50 marek? Ale kde je těch 50, co jsem ti dal před týdnem? No tak, tvoje přítelkyně není levná. To byl vtip. Ty se teda tváříš. A co ta umělecká škola? Zkusíš to tam ještě jednou, anebo... Poslyš, jdu teď na shromáždění, vrátím se za hodinu. Shromáždění bezva. Dny strádání a zoufalství jsou už za námi. Dneškem začíná nový řád. Celá Evropa se bude třást, až Německo zaujme své postavení jako vládce světa. No jasně. Ano, jak jsem říkal, čeká nás čas vítězství. Vítězství, jasně, leda tak kulový. Bude to nový svět, lepší svět, německý svět. Jo, Germanátor, ještě se vrátím, jo. Stanovil se dominantním národem. A to všechno díky vám, lidi, s těmi vašimi pochody, dopisy a telefonáty. To všechno je vaše zásluha, tohle se děje kvůli vám. Fakticky, tak můj bože, tak si přece zatleskejte, no tak zasloužíte si to, věřte mi. Co říkáte, nezajdeme do Chlastopunkenu, dáme si pivko na tohle Führervola, ne? Tak a to je asi tak všechno, děti. Dějiny Gryffindovic rodiny jsou velice pestré, ale protože všichni umřeme, musím se s vámi podělit ještě o jedno tajemství. Kmotr mě teda moc nebral. Cože? Kmotr se mi nějak nelíbil. Jak můžeš tohle říct, tati? Prostě se mi nelíbil. Petře, prosím tě, no je to moc dobrý film. Tohle říkají všichni, pořád se rozplývají. Robert De Niro, Al Pacino a taky jo? Ještě ten... A co? Robert Duvall. Já vím, to je moc dobrý herec, ale film se mi nelíbil. Proč ne? Ničím mě nezaujal. To mi vysvětli, co se ti na něm nelíbilo. Je hrozně vlezlej, Lois. Cože? Až moc naléhavej. Jak tohle myslíš? Jak mluví to se tam o důležitých věcech, proto je naléhavej. Trvá to celou věčnost, asi tak 6,5 hodiny a pak... Nedodíval jsem se až do konce, konec jsem nikdy neviděl. Tak ty jsi neviděl konec? Jak můžeš říct, že se ti nelíbí, když jsi mu ani nedal šanci? Souhlasím se s Stewiem, to není tohle fér. Nechápu. Zkoušel jsem se jim prokousávat 3x a dostal jsem se k té scéně, jak všichni sedí v křeslech na... Jo, to je dobrá scéna, úplně všude. Vůbec nevím, o čem mluví, jako by mluvili cizím jazykem. Já jsem to prostě nepochopil. Mluví v jemných náznacích a to je jazyk, kterému ty nerozumíš. Já mám rád animáče. Tak a co mi řekneš na tohle? Tomu se nedivím. No tak vidíš. To je fuk. Já jim mám taky rád. Díky bohu, jste všichni v pořádku. Páni, zachránil jste nám život, pane Svansne. Ty lupiče jsme zajali. No, díky bohu. Bohužel oba dva chtějí vaši dceru obvinit ze sexuálního obtěžování. Tak to se jim nedivím. Peter. Meg by si měla najít právníka. A zlato, díky, že si nás držel nad vodou s těmi svými příběhy. Vaše dcera je sexuální agresorka. Jestli něco neuděláte, mohla by sedět hodně dlouho. Mě neděkuj, Lois. Poděkuj mým předkům za to, že byli tak skvělí. Tak jo, hoši, odveďte ji. Tati, pomoc! Tati! Užij si ples, Meg. Doufám, že jo, ta holka si to zaslouží. České znění připravili Petr Rychlý, Veronika Gajerová, Bohumil Klepl, Lucie Vondráčková, Miroslav Vladyka, Jan Vondráček a další. Překlad Blažena Kukulišova. Zvuk Miloš Zajdl. Vedoucí výroby Kristýna Pavlíková. Vedoucí dramaturg Lucie Donátová. Šéf-producent Jaroslav Richter. Dialogy a režie Jitka Tošilová. České znění ve společnosti AVF Studio Zero vyrobila FTV Prima, společnost s ručením omezeným 2009.